Začíná čtvrtý z duelů prezidentských kandidátů. V tomto týdnu vám nabízíme debaty čtyř dvojic uchazečů o úřad prezidenta. Jakým způsobem by si počínali, kdyby se dostali na Pražský hrad? Jaké jsou jejich politické priority? A kam by měla směřovat Česká republika? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Česko hledá prezidenta. Našimi dnešními hosty jsou Marek Hilšer, který pro kandidaturu získal podporu senátorů. Dobrý den. Dobré odpoledne. A Vratislav Kulhánek, který kandiduje díky podpoře poslanců. Dobrý den i vám. Dobrý den. Pánové, první otázka se týká angažovanosti občanů, angažovanosti veřejnosti v politickém životě. Myslíte, že by se zlepšila úroveň demokracie u nás, kdyby se více rozhodovalo v referendech, pane Hilšere? No já jsem poslední, kdo by mohl být podezírán z toho, že by chtěl občanům upírat, upírat, možnost rozhodovat, protože jsem nezávislý občanský, občanský kandidát a hájím občanskou společnost, takže by byl rád, kdyby se občané opravdu do politiky zapojovali. A chápu, že ta poptávka po referendech je, není velká, protože důvěra v politiky jako takové není, není moc vysoká, takže občané by chtěli vzít vlastně ty věci tím referendem do, do vlastních rukou. Ale přiznám se, že já nejsem s příznivcem referent to z několika důvodů. Jednak, protože často rozhoduje menšina v těch referendech. A, a další problém, který vnímám, je, že se může docela přihodit že může být to veřejné mínění těsně třeba před tím referendem nějakou neobvyklou událostí, třeba buď to nějakou lží nebo nějakým atentátem, to se, děje, to se děje, tak může být najednou ovlivněno a lidé mohou rozhodnout podle nějakých chvilkových, chvilkových nálad, které se v té společnosti vytvoří. To je, to je normální, to se, to se prostě děje, ale mohou udělat rozhodnutí, která mají daleko důsledky do budoucnosti. Takže, Takže je třeba říkáte opatrně, velice, třeba opatrně třeba. velice opatrně. Velice opatrně. Pane Kulhánku, jaký je váš postoj k tomu, zda bychom měli... Jako občané České republiky více rozhodovat v referendech? Já bych začal trošku jinak. Na začátku jste měl otázku poli o politické angažovanosti občanů. A já si myslím, že politická angažovanost občanů není jenom o referendech politická angažovat občanů je také třeba o tom, že si budou přizvávat své poslance, že na ně budou trošku útočit. Já jsem byl minulý týden na Jesenicku, tam zavřeli dvě továrny, najednou se objevilo 500 lidí bez zaměstnání v oblasti, kde se zaměstnání získává těžko a moje první otázka na ně byla, a už tady byl váš poslanec? A oni říkali, ne, toho to ani nenapadlo. Takže ta prvotní angažovanost by měla být v tomhletom, si myslím. A ta druhotná, nebo druhá, ne, druhotná jsou referenda. A tam naprosto souhlasím s tím, co říkal Marek Hilšer, protože referenda o tom, jestli tady povede silnice nebo nepovede silnice, takového obecního charakteru, nic proti tomu. Pokud je jasná otázka, jasná odpověď a jasný problém. Ale pokud je to záležitost, která je třeba skutečně rozhodnout fundovaně, tak tam bych s referendem souhlasil. Ta otázka vůbec neměla ani naznačovat, že by občanská angažovanost měla se rovnat referendu, ale zajímalo by mě, jestli my si myslíte, že by se zlepšila úroveň demokracie u nás, kdyby, chos, kdyby se víc rozhodovalo v referendech, tak vlastně zněla ta původní, mm. pane Kulhánku. Já si myslím, že je to trošku demagogie, že čím víc referend, tím víc demokracie, to snad ani nemusí být pravda. Potřebujeme zákon o obecném referendu, protože to je věc, která je skutečně teď na stole a je předmětem politických debat, pane Helšere pokud se politická scéna dohodne na tom, že by ta referenda měla být a je otázka tedy jak, tak je dobře, aby ta diskuze, aby ta diskuze vznikla, ale rozhodně bych, rozhodně bych tu diskuzi dechal proběhnout velice rozsáhlou a, a, uvážlivou a ne na základě nějakých rychlých, rychlých nálad v té společnosti. A já ještě bych se rád tady přiklodil k tomu názoru pana, Pada Kuhláka, s kterým velice souhlasím a to je to, že ta angažovanost může být v té politice občanská, může být v mnoha, v mnoha směrek. Jednak v komunikaci s těmi poslancemi, já osobně, a senátor, já osobně mám takovou zkušenost, když jsme například bojovali proti privatizaci fakultních nemocnic, tak jsme jako studenti opravdu šli za těmi politiky, oni museli poslouchat a nakonec nakonec museli některé věci prostě přehodnotit. A v tom vidím tu živou angažovanost občanů, komunikovat s těmi svými, svými, zástupci. U nás často ani nevíme, jakého zástupce máme a za kým bychom mohli, mohli zajít. Takže toto je kultivace demokracie. Pane Kulhánku, i pro vás ta konkrétní otázka týkající se konkrétního zákona o obecném referendu, bylo by vhodné ho mít? Já si myslím, že nemusí být, ale nic by se nestalo, když bude, pokud ta oprávněnost o čem dělat referendum by byla velmi přesně definována a řada věcí by byla z tohoto zákona vyňata. Oba jste říkali, že s referendem je potřeba postupovat opatrně. Důležité také je, kromě té otázky, která je kladena v tom referendu, na základě jakých informací se lidé rozhodují. A zajímal by mě váš pohled na to, jak zajistit, aby se lidé v tom případném referendu rozhodovali podle korektních informací, aby se nerozhodovali podle nějakých zmanipulovaných, nepřesných nebo dokonce cíleně falešných zpráv. Pane Kulhánku. No, ono se tomuhle dá těžko zabránit, protože jednak hlasování o referendu je vždycky do určité míry emocionální záležitost. A emoce se dají velmi snadno ovlivnit. A my, já mám s tím zkušenost, například, když jsme se pokoušeli vybudovat v okolí Boleslavy poligon, tak vždycky se někde objevil čáp černý a <laughs> několik jedinců, kteří byli v zásadě proti tomu. I když třeba většina, většina obyvatelstva byla pro, ale nechali se tak zmanipulovat, že vždycky hlasovali proti. Pravda, není to nejšťastnější příklad zrovna. Ale jak říkám, hrajou v tom roli emoce, nebo mohou v tom hrát roli emoce a je vždycky otázka, jak se to podá. A vždycky by měl být teda základ, aby tam se zúčastnilo minimálně 70 těch, tak říkajíc postižených tím referendem nebo výsledkem toho referenda, a pak v každém případě teprve nad poloviční většina. Zatím ty zkušenosti, jak ze Slovenska, tak od nás, jsou docela smutné. Pan Helšer, vy už jste o tom vlastně trochu hovořil, o tom, jaké informace lidé dostávají před tím referendem, takže šlo by nějakým způsobem zajistit to, aby, abychom si mohli být aspoň do nějaké míry jistí tím, že ty informace jsou korektní, že jsou fair. No, tak to je samozřejmě velice složitá otázka, protože uh... Vznik poměrně nový fenomén sociálních sítí a, a, a internetu přidáší právě i ta, tu možnost vzniku nějakých dezinformačních kampaní. Je to nový fenomén, s kterým se musíme nějak vyrovnávat, s kterým se musíme učit pracovat. Myslím si, že základní věc je začít už na školách, abychom, abychom studenty a, a žáky a děti učili k tomu, aby si na tom internetu a na sociálních sítích uměli vybírat ty informaci dobře, aby věděli, že musí být ověřeny. A je to podle mě dlouhodobý proces. Je to jako když vznikl knihtich, tak se taky s ním a s knihami nějak vyrovnává. Čili já to považuji za nový fenomén a je třeba samozřejmě na tom, na tom, na tom pracovat. A jinak je pravda, a určitě každý z nás zažil někdy to a všiml si ve společnosti nebo u některých známých, možná někdo i u sebe, že je velice lehké někoho třeba pomluvit, vytvořit nějakou fámu, ale pak je velice těžké to, to napravit. A to právě může vznikat v těch, v těch referendech. Takže určitě je to, jsou to školy a je třeba, aby i stát nějakým způsobem dělal nějakou osvětu v tom, kde ty informace jsou ověřeny, kde jsou více profesionální a kde méně. Pojďme prosím k dalšímu tématu. To se vztahuje k pozici prezidenta republiky jako vrchního velitele ozbrojených sil. Je podle vašeho soudu zapotřebí zvýšit bojeschopnost České armády, pane Kulhánku? Já si myslím, že stávající bojeschopnost stávající české armády je dostačující. Jiná věc je otázka jeho vybavení moderní, nebo nejmodernější technikou. Uh, druhá věc je, do jaké míry armáda v počtu uh, těch, já nevím, necelých 30 tisíc, uh, kterou máme, do jaké, do jaké míry může skutečně sehrát bez propojení s armádami na to nějakou významnější roli v případě obrany republiky. Takže, kdybych to měl uzavřít, tak uh, samozřejmě je třeba doinvestovat, ale početně ta armáda maximálně do těch 35 tisíc, protože ten strategický význam jako co se týče počtu vojáků, asi nikdy mít nebude. Pane Hlšere, jaký je váš pohled? Je potřeba v současné době nějak zvyšovat bojeschopnost české armády? Já jsem přesvědčen o tom, že je třeba udržovat armádu kvalitní, že je třeba udržovat armádu, která bude mít kvalitní výzvoj, kvalitně vybavení k armádu, jak už řekl pan Kulhánek, na určitém počtu vojáků, což také považuji těch 30, 35 tisíc. Myslím, že v dnešní době je to asi, asi 23 nebo zhruba 25 tisíc. Takže určitě navýšení je možné proto, abychom také plnili ty závazky vůči, vůči NATO. Takže ano, kvalitní armádu, víme, že ta nebezpečí různá jsou, jsou i v zahraničí a já si myslím, že bychom měli Měli, my, jakože jsme součástí nějakého společenství demokratických států, tak se podílet na, na, na těch zahraničních misích, protože se samozřejmě to týká i, i nás. Taková, jaká je situace v Afganistánu, to nás potom samozřejmě zpětně ovlivňuje i, i v uprchlické krizi, v tom, jestli, jestli se ti lidé sem přichází a na to mi může, tak, je, tou armádou, a tím, že budeme participovat, tak to můžeme samozřejmě ovlivňovat, takže je důležité mít kvalitní armádu. Uch, Byl byste, ne? pane Hilšere, pro obnovení povinné vojenské služby nebo nějaké formy braného výcviku, něco takového? Já nejsem zastáncem obnovy povinné vojenské služby, ale mně se například líbí strategie aktivních záloh. To si myslím, že, že je dobře a že tímto směrem by armáda mohla, mohla jít. Pane Kluhánku, jaký je váš pohled na možné obnovení nějaké formy povinné vojenské služby? No, a možná je to dáno tím, že jsem teda povinnou vojenskou službu absolvoval, ale já si myslím, že já mezi třemi a šesti měsíci, že by to vůbec nezaškodilo. Jednak samozřejmě se nezískají nějaké, nějaké mimořádné znalosti pro vedení moderního boje maximálně seznámení se se zbraněmi, ale co bych tam viděl jako podstatné, je, že by si lec, kteří e, mladí lidé uvědomili, že existuje to, co si jako disciplína, e, co vůbec v životě neškodí. A já mám dojem, že nedostatek disciplíny nám občas dělá docela dost problém. Posloucháte debatu prezidentských kandidátů Vratislava Kulhánka a Marka Hilšera. Česko hledá prezidenta. Pokud byste zasedli na Pražském hradě, jak byste komunikovali s vládou a parlamentem? Máte už tuto chvíli rozmyšleno, jak byste chtěli nastavit ty způsoby jednání a způsoby komunikace, pane Kulhánku? Já v celku jednoznačně, protože pokud je na programu, nechal bych se informovat o pravidelných programech, co projednává vláda i co projednává parlament. A pokud by tam byly body, ke kterým bych měl pocit, že mám co říci, tak samozřejmě bych se to zasedání vlády nebo zasedání parlamentu zúčastnil, včetně toho, že bych teda k tomu vyjádřil svůj názor. Nějaké pravidelné povolávání si ministru a tak, to bych neviděl jako nejrozumější, nejrozumější činnost. Vláda je tady o to, aby vládla, parlament je tady o to, aby kontroloval, jak ta vláda vládne. Takže spíš bych se nechal informovat na zasedání těch vlády, případně z nějakých svodek než že bych tam chodil úplně pravidelně. Myslím si, že jednou za měsíc v celku na zasedání vlády, pokud je tam zajímavý program, bych v každém případě šel. Pane Hilšere, jaký je váš názor na tuto věc? Jestli byste třeba chtěl častěji docházet na zasedání vlády, nebo obecně, jak byste chtěl nastavit komunikaci a spolupráci? Tak já chci být aktivní prezident. Myslím, že to patří i k naší generaci současné. Nechci být nějakým kladačem věnců. A jak říkám, opravdu chci otvírat důležité společenské otázky, které jsou významné pro tuto zemi i do budoucnosti. Takže já pláduji komunikovat s vládou i s parlamentem a poslanci intenzivně. Prezident má možnost z ústavy účastnice. Jednání vlády, takže já bych rozhodně toho využíval už právě proto, že bych chtěl některá témata s vládou řešit nebo respektive navrhovat a komunikovat od nich. Já vím, že prezident nemá ty pravomoci nějak zásadně měnit ty věci z hlediska svých exekutivních rozhodnutí, ale tím, že ty problémy bude i před vládou, i před parlamentem pojmenovávat, tak může je popularizovat ve společnosti a ukázat, že jsou opravdu důležitá. Je nějaká strana nebo nějaké hnutí zastoupené v parlamentě, se kterým byste nejednal, pane Hilšere? Já jsem člověk kompromisu a myslím si, že jednat je třeba se všemi. Samozřejmě já svým založením jsem spíše demokrat, když bych to měl takto říci, takže by byla blížší demokratické strany, strany, které nejsou vládou jednoho muže, ale rozhodně se ne, ne, neuzavírám žádné komunikaci a je třeba mluvit mluvit se všemi. Ostatně o tom, o tom je demokracie a je možné. a tak by to mělo být, že v některých věcech se lidé mohou shodnout, některých se neschodnou a když najdou kompromis a průnik, tak to rozhodně společnosti může přispět. Pane Kulhánku, je někdo, nějaká strana nebo třeba nějaké hnutí, se kterým byste měl problém jednat nebo se kterým byste dokonce vůbec nejednal? No tak rozhodně e, není strana, se kterou bych vůbec nejednal, protože to, co říkal Marek, Marek Hilšer, prostě pokud chci, jsem demokrat a pokud chci ctít demokratické zásady a je strana, kterou volí lidé, tak prostě musím to, to, tu vůli lidí musím respektovat. E, s některými stranami možná, že bych nejednal s úplným nadšením, ale v každém případě stejně objektivně a stejně e, korektně jako s těmi stranami, které jsou mé duši a srdci blížší. Jak byste jako prezident přistupoval k ústavě? Je to základní dokument, zároveň, ale samozřejmě to není slovo boží, je to prostě zákon stvořený lidmi. Je to věc, kterou byste se snažil nějak využívat, až kam to jde, nebo byste naopak ústavu chtěli respektovat jako důležitou věc, u které je třeba přihlížet třeba i k těm zvykovým pravidlům z dřívějška, pane Kulhánku? Takhle, ústava pro mě je téměř něco jako zákon boží, protože ta ústava je napsána dobře a pokud se s ní slušně zachází tak, jak je napsána a pokud se dodržují ty demokratické zvyklosti, a nejenom ty, které vznikly v poslední době, ale i ty, které fungovaly už za první republiky, nebo ty, které fungují třeba v Anglii. V Anglii většina vlastně je odvislá od zvyklostí. Tak bych ty zvyklosti respektoval a snažil bych se je prosazovat čím dál tím víc, protože co je zvykem, tak to se stává téměř platnější záležitostí než zákonem. Zvyky neobcházíte. Pane zákon. Helšere, jak kreativní by byl váš přístup k ústavě? A kůž, tak... samozřejmě ústavní pravomocem prezidenta. Máme, máme dobrou ústavu. Ústavu není třeba nějakým zásadním způsobem měnit. Myslím, že prezident by měl být instituce a je vlastně institucí a také úřadem, který má být vyspytatelný. To znamená, že by jednak měl samozřejmě dodržovat literé ústavy, to je jasné. A pak by se měl také řídit nějakými zvyklostmi, které už v naší společnosti jsou, aby nevy, nevyvolával napětí a nejistotu v tom systému. Takže musí být být a dodržovat ústavní zvyklosti. A pokud je to prezident, který ctí demokracii, který ctí dialog, tak se bude chovat v rámci, v rámci těch možností ústavních tak, aby spíše tu společnost harmonizoval a ne, aby tam vytvářel nějaká napětí. Rezident republiky má zásadní postavení při reprezentaci České republiky v zahraničí a co se týká takové té základní zahraničně politické orientace Česka, jaký vidíte vy, kam by se měla Česká republika v zahraničně politických otázkách především orientovat, pane Hilšere? Tak rozhodně jsme součástí Evropské unie, takže a součástí Evropské unie musíme zůstat. Je to náš vitální zájem jsme ve středu Evropy, navázání vlastně na to velké společenství 28, ale v budoucnu 27 demokratických států. Takže tam je naše jasná pozice. Pokud bychom tímto způsobem nesměřovali, tak nás to vyhodí někam dále, dále na, východ do politické kultury, kterou už jsme měli neblahé zkušenosti. Takže opravdu ty vazby na, na demokratickou Evropu jsou, jsou důležité. A co se týče nějakých potom dalších ekonomických diplomací a strategií, tak já bych se například orientoval na, na Latinskou Ameriku a možná ještě o tom bude čas, abychom o tom pohovořili pro a z jakých důvodů. Pane Kulhánku, ta vidíte to stejně, že prostě Evropská unie je náš domov a to je ta základní zahraničně politická orientace, nebo máte jiný názor? Já mám naprosto stejný názor, protože jsme součástí, konečně jsme součástí jednoho velkého demokratického celku, takže to je, tím je dána naše základní orientace. Samozřejmě nesmíme se příliš roz, odlišovat od zájmu Evropské unie, tedy od zájmu tohoto celku, jehož jsme součástí. Já mám jinak trošičku jiný region, který se mi zamlouvá ekonomicky. Ten, ten mimo evropský. Ten mimo evropský, samozřejmě, tak Evropa je základ. A mimo Evropu jako mě velmi zajímají, by mě velmi zajímaly země, jako je Větnam, Indonésie, částečně Indie, Irán jako perspektivně. Takže to si myslím, že je pro český průmysl a obchod velmi atraktivní část světa. Co se týká Regionální spolupráce, středoevropské spolupráce. Jak významná pro vás je, ať už na půdorysu Visegrádu nebo třeba nějakého jiného mírně pozměněného e, uskupení? A ptám se na to i v souvislosti s posledním děním v Maďarsku a Polsku, e, které mají velmi napjaté vztahy se zbytkem Evropské unie. Jak vy se v současné době díváte na možnosti regionální středoevropské spolupráce, pane Kulhánku? No, já se na to dívám trošku skepticky, protože e, mě vyšekrát nenaplňuje žádnou zvláštní, žádným zvláštním nadšením, protože když se spojí několik zemí, které mají slabý hlas v rámci Evropské unie, tak e, příliš to neprosadí. Já bych se spíš e, snažil spojit se zeměmi, e, jako, je, jako je Belgie, jako je Holandsko, jako je e, já nevím, třeba Itálie, Španělsko, prostě se zeměma, které mají svěž spolku s nimi by jsme měli daleko silnější hlas. Co se týče e, těch e, sousedských zemí, tak samozřejmě tak Slovensko e, bych vždycky chtěl mít v té skupině, která by se, řekněme, podařila vytvořit, to je Šarkousko. Ale e, jako, spod... co se týče Polska, e, tak tam jsem trošičku, já totiž si pamatuju jednu věc, kterou si třeba Marek Žešer pamatovat nemůže, ale v srpnu v 68. jsem napochodoval maďarská a polská vojska, kromě jiného. A já prostě pořád tuhle to samozřejmě, tak o rusech ani nemluvím, ale pořád ve mně trošičku tady ta ta, já nevím, úkornost, nebo jak bych to nazval vůči těmhle zemím, je, protože i historicky Polsko, jak byla příležitost, tak se pokusil nás připravit o kus území. Maďarsko, jak byla příležitost, tak se nás pokusil obrat o kousek území, takže já jsem tam trošku skeptičnější. Pane Helšere, jaké perspektivy středoevropské spolupráce vidíte vy? Tak ten středoevropský prostor je samozřejmě velice, velice důležitý, ale jak jste, jak jste naznačil, tak jak v Maďarsku, tak v Polsku je vidět, že politický systém by se vzdaluje k těm klasickým demokracím a pokud by ta spolupráce měla věc k tomu, že budeme jakousi opozicí vůči, vůči Evropě a že bychom měli společně okopávat kotníky těm dalším 25 nebo 20, 25 státům, tak to rozhodně pro mě nemá, nemá smysl taková takováto spolupráce. Jak tady bylo řečeno, je dobře komunikovat například se severskými státy, které jsou podobně, podobně velké, myslím, že mají pevnou a jasnou demokratickou strukturu. Máme se od nich co, co inspirovat a tam bych hledal spojence. Ale pokud bude v Maďarsku vítězit urbanismus a v Polsku nějaká forma prostě zásadě konzervativního režimu, který půjde proti těm proti demokratickým prýcům, vidíme, že tam jsou problémy se soudnictvím, které může být ovlivňováno, tak to jsou věci kterým bychom se my měli, měli vyvarovat, a, a proto bych a, tu spolupráci a, neviděl úplně jako, jako šťastnou, pokud by to mělo vést k něčemu takovému. Posloucháte debatu prezidentských kandidátů Marka Hilšera a Vratislava Kulhánka. Česko hledá prezidenta pánové, scházíme k této diskusi v době mezi Vánočními svátky a Novým rokem, což je mimochodem také období, kdy některé velké obchody musí mít zavřeno. My dnes máme k dispozici exkluzivní průzkum pro radiožurnál, provedla ho agentura Median a podle tohoto průzkumu je veřejnost rozdělena téměř půl na půl v názoru, jestli by měly být některé obchody povinně zavřeny v tuto dobu. Je správné o svátcích zavírat zákonem supermarkety a obchodní centra, pane Kulhánku? No, já si mnoho posluchačů nepotěším, ale já si myslím, že ano, protože... No asi půlku podle toho průzkumu. Proto já bych rád i tu druhou půlku, protože jak si ty chrámy konzumu, jak se to teďko nazývá, vlastně svým způsobem trošičku narušují tu sváteční pohodu, protože lidi by měli být v rodině, měli by si prostě užívat sami sebe a ne jako pobíhat po různých obchodních centrech, takže zkráceně řečeno, byl bych pro. Pane Helšere, je správné, aby měly velké obchody zavřeno o a aby to bylo dáno zákonem? Tak to je otázka, jestli to je správné, nebo to lidi správné. Já si myslím, že každý nechce rozhodné a má svobodu v tom, jak bude trávit své, své svátky a jak bude trávit svůj volný čas, byť já ho také netrávím v těch, v těch, obchodních centrech, ale někdy je to výhodné, když člověk může a nemá během normálních dnů čas, tak v té době toho volna může jít a může si, může si nakoupit. Ale já bych spíše chránil ty lidi, lidi, lidi kteří nebo ty zaměstnance, kteří pracují v těch velkých centrech a v těch velkých obchodech, a kteří nemají třeba možnost a chtěli by o těch svátcích být doma. Takže to spíše chápu to zavírání v ty sváteční dny jako ochranu, ochranu, těch, ochranu těch zaměstnanců. Takže, tak tam pak je tam tom, všem tom, ta otázka, to může mít... omlouvám se, nechtěl jsem do toho skočit, ta ano. otázka, do jaké míry stát má, jak si obecně mluvit podnikatelům do toho, jak podnikat. Víte, je to otázka vůbec, do čeho má mluvit stát. Máme tady protikuřácký zákon, máme různé věci. Je to o tom, na čem se ta společnost dohodne, na čem se dohodne vlastně parlament a nech občané rozhodují ve volbách, co vlastně, co vlastně chtějí, ale v těchto, v těchto oblastech to nejsou nějaké zásadní rozhodující otázky, které by tu společnost měly nějakým způsobem zásadně ovlivňovat a tam se prostě můžeme dohodnout a od toho, je, od toho je parlament. Možná, že nějakou dobu nám bude vyhovovat zavřeno, jinou dobu nám bude vyhovovat otevřeno, nech se ta společnost dohodne a od toho tu máme parlament, naše zástupce a ty rozhodnou o tom, co je pro tu společnost v tuto dobu přijatelné a, a co není. Pane Kulhánku, do jaké míry podle vašeho soudu by stát měl vůbec nějak ingerovat, vůbec nějak zasahovat firmám, podnikatelům do toho, jak podnikat? No v zásadě by do toho zasahovat neměl. Já... Dokonce jsem si vždycky zakládal na tom ve Škodovce, že my stát na ničem, k ničemu nepotřebujeme, hlavně ať nám do ničeho nemluví, kromě těch věcí, které jsou jak jeho právem, to znamená daně a některé záležitosti týkající se ochrany, ochrany zaměstnanců. Ale jinak si myslím, že to není na místě. Pojďme do zahraničí. Na jižním okraji syrské provincie Idlib zahynulo v posledních dnech přes 60 osob. Poznámila to exilová organizace syrských ochránců lidských práv. Podle agentury AFP syrská armáda s podporou ruského letectva v pondělí zahájila postup na Idlib, kde se soustředili oponenti Damašku. Jak hodnotíte angažmá Ruska v syrské válce, pane Kulhánku? Já mám v tomhle trošku problém, protože Samozřejmě se mi to nelíbí, protože každá země by si své problémy měla vyřešit sama. Jenomže vzhledem k tomu, že se tam angažují i jiné země, tak v rámci jakési reciprocity a v rámci toho, že velmoci prostě bojují o to, aby měli, a to je v zásadě asi jeden z principů toho, aby měli své základny, pokud možno tam, či onde, no tak rusové si chrání své zájmy stejně tak, jako Spojené státy si chrání své zájmy. Takže nelíbí se mi to, ale v zásadě nemůžu říct, že bych s tím souhlasil, ale mám k tomu takový neutrální postoj. Pane Hilšere, to, jakým způsobem Rusové se zapojili do syrské války, zásadním způsobem ovlivnilo samozřejmě její průběh. Jak vy to hodnotíte? Víte mě hluboce líto a těch obyčejných siřanů, těch lidí, kteří se vlastně stávají jakýsimi rukojmými zahraniční, zahraniční politiky velmocí, ať je to, ať je to Rusko, ať, je to, ať jsou to spojené státy, takže v tomto ohledu já tu občanskou válku považuji za velice nešťastnou. Spojené státy se v ní nějakým výrazným způsobem neangažovaly. Rusko stálo na straně... Jedné strany toho konfliktu, to znamená prezidenta Bašara Asada, který podle mého názoru už nemůže tu situaci do budoucna sklidnit, podle mě bude pro mnohé mnohé Syřany prostě nepřijatelný a tu situaci nějakým, jak bych řekl, normálním způsobem se tam nepodaří sklidnit, pokud on bude u vlády. Takže v tomto ohledu, pokud bude Rusko podporovat Bašara Asada, vlastně diktátora, který způsobil smrt mnoha siřanů, tak k tomu uklidnění nedojde. A v tomto by to Rusko mělo jasně vlastně to jeho angažmá odmítnout. No a mělo by mezinárodní společenství, včetně České republiky, eh, akceptovat Bashar Asada jako legitimního vůdce Sýrie, pane Hlšere? Jak jsem řekl, já nevidím, že, že by mohl Bashar Asad ten národ znovu novu sjednotit, že by tam mohla vzniknout nějaká klidná situace. On bude v očích mnoha lidí eh, Vždycky tím, který, který tam vraždil, který způsobil smrt takže no, té velké části té populace. Takže podle mého názoru on musí odejít, aby se ten, podařil, ten konflikt podařil uh, vůbec vyřešit. Pane Kulhánku, mělo by mezinárodní společenství přijmout ten fakt, že Bashar Asad je a zůstane legitimním vůdcem Sýrie? Já mám totiž pocit, že máme absolutně nedostatek objektivních informací. Protože byly tam volby, v těch volbách Bashar Asad výrazně vyhrál. Slyšel jsem českého reportéra, českého reportéra podotýkám, který přijel ze Sýrie a mluvil úplně jinak, než mluví oficiální média. My jsme do značné míry odkázáni na to, co říká ta skupina, která je proti. Takže já nejsem schopný bez objektivních informací k tomu zaujmout objektivní stanovisko. Pánové, poslední vteřiny, prosím, jen velmi krátké odpovědi. Kdo je vaším politickým vzorem, pane Kulhánku? Churchill. Pane Hilšere. Já bych mohl říct nějakou velkou osobnost, jako třeba Tomáš Garik Masaryk, ale pro mě jsou inspirující mladí začínající politici u nás, u nás v Čechách, jako například já budu jmenovat pana Čizinského na Praze 7, který tam dokázal opravdu neuvěřitelné věci. Hosty dnešního duelu byli Marek Hilšer, který pro kandidaturu získal podporu senátorů. Děkuji, že jste přišel. Nashledanou. Naschledanou. A Bratislav Kulhánek, který kandiduje díky podpoře poslanců, děkujeme i vám za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.